Tak je to určitě část, na kterou jsme se celou sezonu připravovali a těšili. Mrzí mi, že jsme neproklouzli rovnou do čtvrtfinále. Bohužel ta extraliga je velmi vyrovnaná, pár bodů vlastně klukům chybělo i loni a je to určitě něco jiného, protože sezona může být tím playoffem úspěšná nebo taky velmi neúspěšná. Já si myslím, že tady už nemá smysl si moc vybírat, koho jsme mohli dostat, ale my se soustředíme jenom na první zápas Olomoucí doma a tohle nás teďka jenom zajímá, nic víc. Půjdeme zápas od zápasu, budeme postupovat, musíme hlavně do prvního utkání nastoupit co nejlíp můžeme a uvidíme, jak to bude probíhat. Je to velmi nepříjemný tým, je zkušený, dobrou strukturu má herní systém, který opakují každý rok poslední několik let, takže je to velmi těžký soupeř. Na druhou stranu, ať už Vary nebo Plzeň a tak dále, já myslím, že nikdo z týmu, který do toho předkola proklouzli, si nemůže vybírat. Očekáváš urputný ty zápasy, protože Olomouci to většinou bývá hodně, hodně těžký, jsou tam zavřený, semknutý. 100% bude to hodně, hodně o bojovnosti, o nasazení a půjdeme do toho s pokorou. Všichni víme, že Olomouc je v předkole nebo v playoff nepříjemný soupeř, který hrajou fyzickou hru a jsou tím pověstným, si myslím, každý playoff, takže čekám urputný boje. Určitě se bude hrát více do obrany, si myslím, že určitě to bude trochu jiné. Samozřejmě každý k tomu bude přistupovat co nejvíc, co půjde, protože nikdo nechce vypadnout co nejdřív. Ale určitě se chceme zaměřit na lepší hru do obrany a aby jsme neinkasovali to výkolu. Rozhodují maličkosti, detaily. Musíme si tou svojí hrou přiklonit to štěstí na svou stranu a věřím, že to dobře dopadne. A si mluvil, že jestli predikovali pátý zápasy nebo pátý zápas tady v té sérii, tak rozhoduje to domácí prostředí, si myslím. Minulý rok jsme se o tom přesvědčili. Vyrůstal jsem v Olomouci, takže znám všechny kluky, takže to je pro mě speciální zápas. No, jedničku stejně jako v celé sezóně úplně jasnou nemáme. Budeme asi reagovat na vývoj těch zápasů a budeme podle toho s Martinem Láskou nasazovat i brankaře. Může se stát a pevně věřím, že vstoupíme do toho předkola úspěšně a nebudeme muset ani brankaře měnit. Ale ta situace je podobná jako v celé sezóně, není úplně jasně stanovená jednička. Bude výhodou domácí prostředí, že začínáte doma, případně i ten pátý zápas budete hrát doma? Může to být samozřejmě velkou výhodou, protože se nemusí cestovat a můžeme se ve vlastních podmínkách připravit na ten vstup, ale naše poslední zápasy v domácím prostředí nebyly nějak extrémně úspěšní, takže my máme respekt ze soupeři, i když začínáme doma. Asi to výhoda je, že začínáme doma, máme dva zápasy ve dvou dnech, doufám, že nás lidi poženou a že to zvládneme. Budeme v plný síle na zítřejší zápas, vyjma teda absence Ronalda Knota, zbytek týmu je zdravě připravený hrát. I Jarda Vlach, který tam měl to nepříjemné zranění. Ano, Jarda Vlach.